Ahojky, vítejte zpátky na našem kanále. Dneska tady mám tu obrovitánskou krabici hraček a ukážu vám, jaký hračky máme a na co je používáme. Začneme takovýma asi, no nevím, docela známýma hračkama. Jsou to pulery. Pulery teď jsou už skoro každý pejskař mi přijde, ale kdo ho neznáte, tak je to super hračka. Výborně líše medliku, nelízej mě. Ten je takovej menší, bereme je na dovolený, hodně raději jdeme na chatu. A tam je právě že voda, takže ho tam vždycky házíme. A tady ten prostě bereme různě na procházky, máme ho na zahradě, přetahujeme se s ním. Navíc je i takový sport do puler, kde házíte jakoby running, házíte mu ty pulery tomu psovi. A pak je tam ještě jumping a to máte dva pulery, samozřejmě stejné velikosti a to vám je jakoby chytá, což mi přijde super, ale my do puler moc neděláme, takže máme jenom prostě potom tady to má snad každý pejskař, to jsou uzly. Naše uzly vždycky dopadají hrozně, tady to už je náš několikátej uzel. On to vždycky medle nějak rozkouše, tady už z toho trčí nějaký prostě šňůrky. Jo, a nikdy to nedopadá dobře, zrovna dneska nám přijel balíček s medlinovým žrádlem, máme tam nový uzel. O ty se vždycky přetahujeme, je to prostě přetahovací hračka. Jo, tady to už je trošku novější. A tady to je jenom takový malý, jo, ale malý právě, že oranžový nám teď přijel. Medlinova nejoblíbenější hračka je plyšák, ale on vždycky ty plyšáky všude s tím běhá, fakt si je až moc užívá, že prostě vždycky dopadnou nějak rozkouseně, nebo už z toho prostě vypadává taková ta výplň. Takže jako vlastně nemáme teď momentálně žádný normální velký plyšáky, ale máme tady tu třešničku, která byla, dřív to byla třešnička, teď to jsou jenom takový dvě červené kuličky. Pak počkat, to není to. A pak máme tady to tako. Tady ty hračky, on fakt miluje plyšáky, je to taková, většinou plyšáky používáme jako takovou kořist, a kterou si on vždycky uloví, protože tady tomu jako třeba moc nepřipomíná tu kořist. Právě, že tady to jak je měkký a většinou to bývá chlupatý, tady ty fakt nejsou, to jsou jenom nějaký jako, víte co, tak on to fakt miluje. Je do toho úplně zblázněný. Pak tady mám takový hračky, kterými jako nosí. Prostě se různě válí po baráku. Jsou to takovýhle jako různý typy hraček, je to třeba i tenisák. Tenisák je třeba jako moc. Já osobně nemusím, mimo to, že skončí vždycky pod nějakou sračkou, ale spíš oni hodně brousí psům zuby a nedělají jim to prostě dobře. Tady to byl dřív taky plyšák, byl to žralok, dostal ho, nevím, jestli to byly Vánoce nebo narozeniny, ale prostě byl to takový žralok a tady to byla taková ryba, ale žralok samozřejmě už dopadlo tak, jak dopadlo. Pak teda máme i činky, to už je trochu netradiční hračka a není to úplná hračka. Nevím, jestli bych to mohla popsat jako hračku, ale je to spíš taková cvičící se pomůcka. My máme takovouhle dřevěnou činku, je docela těžká, ale je v pohodě. Pak máme ještě takovouhle činku, což je to docela dobrá hračka, jako spíš pro menší psy, ale medlíček si docela užil, i když on si fakt užívá i ty malé hračky. Podívejte třeba tohle, on fakt s tím všude běhá, nebo s tady tím, prostě on to miluje. Takže to on je fakt, když tady furt píská ta mrkev. Pak máme takovýhle míček, máme několik takových míčků, hele, ale na to se probral, on z toho asi cítí kokína. Do toho dáváme vždycky pamlsky, máme ještě jednu jako plnící hračku, to je spíš plnící než jako na granulky. Tady to už je spíš pro menší plemena mi přijde, ale ne, už jsem tam docela dlouho nic nedávala. Pak já hodně vyrábím hračky, nebo dřív jsem spíš hodně vyráběla, tohle jsem zapomněla asi už miknout, nebo nevím, nebo jsem se prostě na to vykašlala. Myslím, že je to z nějaký starý mikiny nebo trička. Furt s tím prostě hrajeme, je to taková, jo, a teď už vezmu teda poslední hračku. A jsou to frisbíčka. Frisbíčka už jsou podle mě docela netradiční, že už to nemá jako jen tak každý pejskař doma. My teda máme tady ty 3 závodní, jsou to Hero Extra Distance 235. Je to od značky Czech Black a pak máme takovýhle jakoby začáteční. Já tady ty frisbíčka mám upřímně fakt hodně ráda a tady to mi spíš přijde víc do vody a tady to zase takový začátečnický nebo občas na přetahování, nevím. A tady to už je pro trošku vyšší úroveň a jsou to takový tvrdší. Pejsek by neměl moc dlouho být tady, protože pak se na ně zvyká.
pak se mu blbě přichází na tyhle frisbíčka, což byl docela náš případ, že prostě dlouho dělali dog frisbee s těmahle frisbíčkama a že to doporučuji, když už děláte nějaký takovýhle sport. Nebo chtěli byste se posunout, pak třeba přemýšlíte, že byste se chtěli posunout na vyšší úroveň, tak rozhodně nemějte dlouho tady to frisbíčko. Jako my se s ním furt samozřejmě hračky Medlinovi furt přibývají i ubývají, ale jednou nějaký rozkouše, pak zase nějaký ztratí, někam se zakutálí nějaký tenisák nebo nějaký míček prostě a takže prostě občas koupíme novou a taky nějaká letí do koše. Takže samozřejmě nemáme furt tady ty stejný, jedny a ty samý, ale rozhodně kupujeme furt něco na ten stejný princip. Tady to je asi tak nějak všechno. Tak mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!